Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás zdravím, hadonoši, měsíční hadonoši. Tak co, těšíte se na svůj výklad? Já tady mám karty připravený, zamíchaný, tak se do toho asi pustíme, co říkáte. Vycháhnu si tři karty. Teď mi chodí tahle. Hala, vidíte, a dvě pospolu. Takže ty máme už vytažený a jednu ze symbolonu. Tak. Koveziel, Kachiel, Ciáš a služebnice ze symbolonu. To už nám tady někde u nějakého znamení padla. Koveziel taky u předchozího znamení. No, je to zajímavá kombinace, tak já si chvilinku počkám, co mi k tomu přijde. Asi si přečteme tu služebnici, která představuje náš stinný aspekt, naše ego, které se tak trošičku jako cuká a představuje problém a ten zní: odmítáš svou současnou pozici v životě, své podřízené postavení v momentální životní situaci. Nejsi vůči ní schopen pokory, kterou si nepřipouštíš. Máš sklon svalovat vinu na jiné a dokonce je klamat ve snaze zachovat si čistý štít. Tímto způsobem se zaplétáš do vlastních projekcí, které se však k tobě vracejí. Napřímený ukazovák totiž nakonec ukazuje přece jen na tebe. Dokud se budeš snažit zbavit viny,
nikdy se domů nedostaneš. No. Musím říct, že ten plamen tady v tom, na tom oltáři, v té misce mě připomíná plamen toho kachyla. Přestáváš se vyhýbat bolesti, to je dobré, říká Kachiel. Takže možná přeci jenom naleznete smířlivější stanovisko k tomu, co žijete. Že se otevřete víc tomu životu a tomu, co vám přináší. Že si uvědomíte, jakým způsobem přispíváte svými negativními objednávkami k tomu, co se děje. Bude tam mnohem víc díků za všeho, čeho se vám dostává. Já teda, abych pravdu řekl, Hadonoši, tak jsem trošku překvapený z toho, že byť ta služebnice a ten problém je tu popsaný, tak ho nevnímám jako nespracovaný. Oproti všem ostatním znamením tento měsíc, mně přijde, že ta služebnice představuje sice problém, ale který jste už vyřešili, protože nám to potvrzuje Kachiel. Takže ano, je tam pokora, ano, je tam smíření se svými podmínkami, ano, je to tam. Aha. A Koveziel, který ho předchází, mi říká, že se snažíte naplnit svoje životní poslání, které nevidíte nijak vznosně, ale vidíte ho prakticky. Vychází to z toho konání tady a teď. Naučili jste se žít v tom, co se děje, ne v minulosti a v tíze, ne v budoucnosti a strachu. A necháváte věci dít se a realizovat. A teď ten Ciáš ukazuje na to, že neúnavně pracujete efektivně cíleně, navazujete nový kontakty, hledáte nový místo. A teď jediný, co ten Ciáš po vás chce, je objasnit smysl vašeho bytí tím, že najdete světelné pojetí sebe sama. A to může být přijetí svého inkarnační jména, přijetí svého duchovního jména, přijetí nějakého zasvěcení, nebo zkrátka, že sami sebe nějakým osobitým způsobem pojmete světelně. Trošku mi to teď ještě vchodí s tou služebnicí, že tím, že nad vámi ztratila sílu, tím, že konáte, jak nejlépe umíte, tak tím ve vás vzrůstá síla světla, velké pokory a chodí mi tam pokorného jednání. Já vám ještě přečtu u té služebnice vyřešení. Bude to trpké sousto, ale nic jiného, než zakousnout se do kyselého jablka ti nepomůže. Mně přijde, že to shrnuje, že to už jako máte zpracovaný. Přizpůsob se vlastním životním podmínkám a vlastní životní zkušenosti, to už jste udělali. Spokoj se momentálně s tím zdánlivě málem, co ti život nabízí, a stanov si pro začátek nižší laťku, to už jste udělali. Přijmi prostě sám sebe, to jste udělali. V této chvíli je určující, co ti našeptává rozum, a ne srdce, city či vášně, nebo jiná část tvého já, to jste se naučili. Přijmi rozhodnutí svého rozumu. Umíte to. Takže u vás jediných mi přijde přečíst výsledek vaší cesty, tedy co je výsledkem v tom červnu pro vás, co je tím ziskem. A to je, na konci tvé cesty a procesu učení tě nečeká zakopaný poklad, ale tichý, nepředstíraný klid a vyrovnání, poznání a pochopení, prostřednictvím kterého tvoje duše najde rozvahu. Dosáhne stav bez vnitřního neklidu a rozrušení a uspokojená zaujme místo, které ji přísluší. Oh, bože, díky za tento vhled. díky za všechny tyhle informace. Netušíte, jakou z toho mám radost. Obrovskou, protože to ukazuje na to, že makáte. To ukazuje na to, že jste na cestě kupředu. Že tam je pokora, takže já vám děkuju, já vám moc děkuju a klaním se vám a budu se těšit příště. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál a
Děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností. Takže se vám klaním, mý patroni.